A dívejte. Lidi, jaké autíky jdou. Mladý, ne? 4. Mazec. To jsou nějaké. Další traboš. A další. A to je... No taky. Další. To je. Nějaká celá škodovka tam byla. Nie, samé traboš, jo? Ty jo. Nesmrdí, Ale správně ty trabanty. No těch je teda. Slovenská teda pojde. No, škoda škodovka. No, tak to tu už nic. To ne. Dívej, jaká velká kolona. Je. Dívej. Dívej. Je spolutovat, ne? Jo, asi strojky nějaký. Asi jo, no. Je, no. To zatím pojedu v další, dívej. Píčo, jedna skurvená! Já se nedivím, že občas je vidět blbnou, že? A je tam trochu dál, tak jsem normálně viděla, jakou si blbá chtěl najet ta. Jo, před... Ty chodí, bude to tady stará zemena. Čupko jedna srá. Jestli bude chtět jít s náma, Vedle situace. Ty jsi byl dobrý, jako víš, ty... Ten jde prostě... Mají tady kuritě. Zmrdej, skurvený. Dívej se na tu krávu, jako. Piče, to je... Takže by se sklidil kurva do svého pruhu, piče. Anička, to
takový kyselý je to. Ty co je vždycky z toho Ty okna, vole, vole. nevím. Píčo, vole, jeď. To si děláš kozy, vole. Žádnou si bude macat, vole, budu to napálit. Ty vole, fakt, to byl dobrý, vole. Ten byl suverén. Vole. And now for something completely different. Ja, piča.